Areál tábořiště Trubiska mezi Valašskou Polankou a Pozděchovem již brzy změní majitele. Od společnosti Dezaj odkoupí město Valašské Meziříčí. Správcem a hlavním uživatelem areálu bude středisko volného času Domeček. Ten jej bude využívat zejména pro pořádání letních pobytových táborů. Areál je v krásném prostředí, protéká tady potok, jsme hned u lesa. Já věřím, že ne desítky, ale stovky dětí tady do budoucna budou moct strávit spoustu dnů. Součástí areálu tábořiště Trubiska je několik objektů, jídelna, kuchyň, klubovna, sociální zařízení a také rozlehlý pozemek hned na kraji lesa. Je jasné, že budeme muset v příštích letech do tohoto areálu investovat finanční prostředky odhadem ve výši 5 až možná 10 milionů korun, tak abychom toto prostředí zvelebili. Určitě budeme muset zrekonstruovat kuchyň, výjednu jídla, sociální zázemí a také toalety. O využití areálu ke svým aktivitám se zajímají i další organizace. Už mě kontaktují také sportovní oddíly s tím, že by rádi tady absolvovali kempy a různá sportovní soustředění se svými svěřenci. Areál odkoupilo město za odhadní cenu 3 miliony 200 tisíc korun. Krásná příroda láká k pobytu i k procházkám do okolí. Oblíbeným vycházkovým cílem bude určitě i tento rybníček, nacházející se v blízkosti tábořiště.